Ahoj, děti, podíváme se na dělení číslem 7, strana 7, cvičení 1. Přečteme si zadání. Jednu část kruhu, sedminu, vybarvěte žlutě. Podle obrázků sestavte příklady a vypočítejte. Máme tady o sedminách, podíváme se na kouzelnou tabuli Matýskovi. Tak, vidím koláč. Máme se dozvědět něco o sedminách. Čili předpokládám, že Matýsek ten koláč rozdělí na sedm stejně velkých částí. Je to tak? Tak Matýsku. Jedna část, druhá, třetí, čtvrtá, pátá, šestá, sedmá. Tak myslím jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, Sedm, sedm stejných částí. Výborně. Takže jedna, ta stejná část ze sedmi se nazývá jedna sedmina. A vy pomocí žluté barvy vybarvíte jednu sedminu na každém tom koláči se žetony. Je jedno, která sedmina. To bude. Výborně. A co máme dělat dál? Podle obrázku sestavte příklady a vypočítejte. Tak první koláč. Jsou tady žetony s jedničkami, sečtu hodnotu koláče. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dělím na sedminy, děleno sedmi, rovná se jedna. Vemu koláč, který je ve sloupci pod. Tady máme hodnotu žetonu 6. Čili spočítám hodnotu celého koláče. Můžu to postupně nasčítat, anebo já umím Násobit 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jo. Takže 7 x 6 rovná se 42. A teď je to rozděleno na 7 částí. 42 děleno 7 rovná se ano, 6. Zkusíme druhý sloupeček. Tak, tady máme žetony. Dvojkové, takže 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Tentokrát jsem to posčítal. Děleno 7 rovná se 2. No a ještě tady, a už od toho odejdeme: 7, 14, 21, 28, 35, 42, 49. Postupně jsem to nasčítal. Děleno 7 rovná se 7. Fajn takže celý přehled všech příkladů na dělení sedmi je tady na té tabulce. Postupně všechny násobky čísla 7, 0, 7, 14, 21, 28, 35, 42, 49, 56, 63, 70. Bylo vyděleno sedmi, no a postupně zde jsou jejich sedminy. Tak a nyní si to všechno procvičíme na Pexesu. Vemu to od začátku 70 děleno 7. 10. 21 děleno 7. Nevíte hnedka. Řada násobku 7. 7, 14, 21. 3. 63 děleno 7. To je o 7 míň než 70. To by mělo být 9. To je moc Slušné počítání nebylo, ale taky se to tak dá. 28 děleno 7. 4. 42 děleno 7. To jsme tam počítali. 6. A jestli pak ví někdo, co se rovná 5? 35 děleno 7. Výsledek 2 jsme tam také měli. 14 děleno 7. Tak. 7 děleno 7, 1, 49 děleno 7, 7. A pozor na tenhle příklad, ten se pořád plete. 56 děleno 7 rovná se 8. Tak, fajn. Takže jsme to zkusili, no a vyprosím vás, zase řada násobků 7 použijete i u, i u dělení A když ji neumíte, tak musíte perfektně znát všechny příklady.